můžeš začít. Tak, dobrý den, pánové, dovolte mi, abych vás jménem SFC přivítal tady u nás na Prahu nové sezony, kdy startujeme už teď v pátek domácím zápasem proti Vlašimi. Na začátku, asi než se pustím do novinek k té nadcházející sezóně, tak bych se ještě rád krátce vrátil k té sezóně minulé. A nakonec jsme skončili na 6. místě, což vypadá celkem hezky v porovnání s tou sezónou minulou. Nicméně my interně jsme si to vyhodnotili, že ta sezóna určitě nebyla optimální a že v mnohých aspektech to 6. místo na konci vypadá až moc pozitivně. Oproti tomu, jak byl ten průběh i díky té vyrovnanosti a zároveň i to, že jsme viděli určitý i nevyrovnanost ve výkonech týmu, zejména v domácích zápasech, kdy samozřejmě my dlouhodobě chceme, aby zejména domácí zápasy byly jasně dominantní projev tady u nás a aby každý soupeř věděl, že z Opavy se ty body nevozí lehce anebo nevozí vůbec. Takže i z toho důvodu jsme sáhli k výměně trenéra. Je tady Tomáš Zápotočný, který věřím jako přesně splňuje to, co my chceme od týmu vidět na hřišti a věříme, že Tomáš to přenese na kluky a že ten projev náš bude oproti té minulé sezóně daleko lepší a že ho i fanoušci ocení. O tom určitě ale víc popovídá i Martin Latka. Nicméně nejsme tady jenom kvůli sportovní části a sportovním výkonům, ale my jako klub jsme pro fanoušky a přichystali i mnoho novinek mimo trávník. Už teď v přípravném domácím zápase proti Šlonsku Vroclav jsme představili nové domácí drezy s tím, že venkovní ještě jejich launch se teprve chystá, takže já věřím, že fanoušci se mají na co těšit a že se jim drezy budou líbit, víc zatím neprozradím. Zároveň vidíte i nejenom tady na jmenovkách, ale i v rámci naší komunikace na sociálních sítích. Přišli jsme s novou grafikou, odlehčenou a komunikací, kdy si hrajeme jak s barvama modrá, žluto-žlutá v jiných odstínek, tak samozřejmě s fragmenty Slezské orlice, kterou vlastně vidíte a která se propisuje ve všech těch grafikách. Do nové sezóny vstupujeme i s novým motem, které je Za Opavu. Už jste to měli možnost vidět i na domácích dresech, kdy Za Opavu, slogan Za Opavu je součástí grafiky dresů. A zároveň v rámci komunikace se propisují tři atributy, tři vlastnosti, věrnost, hrdost a tradice, což za nás jsou jedny z pilířů a DNA klubu. A není asi ani náhodou, že vlastně stejné hodnoty zakomponoval i Diaz do svého songu. Takže tohle to jsou nějaké komunikační novinky. Co se týká obsahu jako takového, tak určitě pro fanoušky a i pro vás, pro novináře, chceme přinášet zajímavý obsah, takže určitě se můžete těšit na víc videí, na zákulisní zprávy z tréninků, tak aby ten obsah prostě bavil a zároveň bavil nejenom opavského fanouška, ale vlastně fanouška fotbalu jako takového. Takže věřím, že tohleto doručíme a že to bude bráno velmi, velmi pozitivně. To je za mě všechno. Já děkuju a poprosím teda ještě Martina Latku, aby nám řekl něco víc ke sportovní stránce. Dobrý den, já vás taky vítám tady dneska na tiskovce. Já za mě, je to jednoduchý, my jdeme do nové sezony s novým realizačním týmem, s Tomášem Zápotočným a jeho týmem. Máme nějakou představu, nějakou vizi dvouletou, kterou chceme jít, nějakou cestu jsme si dali. Samozřejmě ten kádr doznal řady změn, bylo tady vlastně hodně odchodů a co se týče těch příchodů, tak chceme jít kvalitou
kvalitou hráčů, co jsou na pomezí třeba řekněme první, druhá liga, ale hodně brát z těch ligových týmů. Co se týče kádru, není vlastně uzavřený ještě. Určitě nějaké příchody budou. Na dvou intenzivně jednáme. Uvidíme, jestli to stihneme tento týden. Je to přestupový období, letos trošku složitější s tím, že ty týmy ligový si ještě ty kádry vlastně nechávají některé. Takže na tom my jsme trošku závislí taky, protože chcem, nebo já osobně i tady s trenérem i vlastně s tím vedením, chceme kvalitu přinést a chceme hráče do základní sestavy. Samozřejmě přišli i někteří mladí hráči. Jo, chtěli jsme to trošku okysličit taky, kteří mají budoucnost a jsou talentovaní, takže ti určitě taky, ale to gro takový je, že budeme posilovat ještě do kvality, doufám. Já děkuju a tím pádem teďka prostor pro vaše dotazy. Tak aby zrovna ještě teď jste říkal, že tam dvou intenzivně pracujete, Libor Kozák, který prošel, tak jak to vypadá? S Liborem dalo by se říct, že finalizujeme smlouvu. Měl tam ještě nějaký zdravotní problém, který si myslím, že už bude v pořádku a během řekněme dvou dnů bychom, věřím, se měli domluvit a dotáhnout to. Jo? Takže ještě to je ve fázi, že to ještě nemáme hotový, ale věřím, že všechno dopadne tak, aby tady mohl s námi působit. Tak já už jsem zmiňoval v některých rozhovorech, že bych si přál, když jsem vlastně vedení tady klukům řekl, že si přeju Libora, protože má neskutečné zkušenosti, když vidíte tu jeho kariéru. A já věřím, že to bude ten klíčový hráč, který nám začne dávat góly. Když jsem si nechal sestříhat obdržený a střelený branky vlastně z minulé sezóny, tak si myslím 36 branek, že je hodně málo na druhou ligu a já bych si to přestál jinak. Takže tohle očekávám od Libora, od Ládi Mužíka, od Rataje, od těch ofenzivních hráčů, ale samozřejmě od těch záložníků a já jim věřím, takže věřím, že se podaří Libora dotáhnout. Děkujem. Prosím. Tomáškovi z Plce, dobrý den, pane Lotkovi, jste říkal, že máte nějakou dvouletou vizi, tak jestli byste mohl trošku konkretizovat, jaká ta vize teda je, kde by to mělo. Tak já bych byl nejradši, kdyby to vyvrcholilo samozřejmě už letos, jo? Ale tím, co si my všichni přejeme, jo? Tak samozřejmě ty cíle naše, nebo moje, Tomáše, já bych řekl všech lidí, co tady pracují, tak jsou vždycky ty nejvyšší, jo? Tak by to asi mělo být. Samozřejmě musíme být potom realisti a respektovat sílu soupeřů, kvalitu a vlastně respektovat tu sílu a tu vyrovnanost té druhé ligy. Jo? Tím, že my vlastně teď přecházíme nějakým takovým období, kdy hodně měníme vlastně ty hráče, tak samozřejmě nemůžu asi očekávat, že to bude všechno prostě jak mávnutím jako kouzelného proutku, jo? Ale samozřejmě ty ambice já mám vždycky nejvyšší, ale to asi vám takhle budu moc odpovědět až potom, až dodělám vlastně všechny posily a potenciální příchody, jo, a až uvidím vyloženě tu sílu toho kádru, jaký by měl být. Já bych doplnil třeba Martina na tohleto, protože sami dobře víte, jaký jsme byli fotbalisti a my jsme byli vždycky vítězní typy a já bych tady teďkon fakt chtěl dát ten rukopis a tu tvář tomu našemu týmu a já vidím to odhodlání našich hráčů, že ten charakter mají a potřebujeme vytvořit tady jak silný tým, tak silný realizační a s podporou vlastně tady toho stadionu a fanoušků vytvořit něco neskutečného doma, hlavně nedobytnou tvrst a jít zápas od zápasu. Asi od nás neuslyšíte nějaký místo, do kterého chceme být. Samozřejmě uvědomuji si, že jsme skončili v minulý sezóně 6. a mělo by se to kolem tohoto místa tak nějak pohybovat. Jo? A když co bude navíc, tak bude to ten plus a samozřejmě by bylo krásný dostat se do první ligy. Takže jsme realisti a jak říkal Marťas, my jsme se opakovali. Ten tým jde nějakým obrodem, skončilo tady spousta hráčů, sami jste to viděli, něco přišlo a budeme pracovat. Ta letní příprava byla hrozně kratoučká,
měsíc na nějakou přípravu s týmem, s novým týmem, jo, a pak když se ohlídnete na to v zimě, co nás čeká, jaká dlouhá pauza, 3 měsíce, jo, minimálně, tak tam si myslím, že bude obrovský prostor akorát doladit ty detaily, který vlastně štípíme teď tomu týmu. Děkujeme. Někdo další? Já bych se chtěl zeptat, jaká je role Jardy Kolínka v současné době v klubu? Tak Jarda je moje vlastně pravá ruka, dalo by se říct, že tady pracuje na, v té běžné agendě, pomáhá, co se týče věcí v tom každodenním jako cyklu tady, ale samozřejmě ta moje role teď je větší v tom, že jako mám tu zodpovědnost za tu sportovní stránku. Největší, dalo by se říct. Jo. Jo, no tak Libor zapadl skvěle, já si myslím, že všichni mají k němu respekt skrz tu jeho kariéru, vlastně co má za sebou, a já doufám, že tady v Opavě má ještě něco před sebou. A já když se přiznám, když ho vidím v tréninku v zakončení, tak já doufám, že to přenese do těch zápasů, protože mu obrovsky věřím a myslím si, že ten celý mančaft mu věří. A jsem hrozně rád, že se povedlo dovést, tady dá se říct, ikonu vlastně zpátky. Koukáte do těch prvoligových mančaftů, všichni víme, ta první liga dala nějaký skok, je finanční, ekonomický, je to složitější teď pro vás sáhnout si na něj tím, jak jste říkal, nechávají si ty širší kádry, jestli se ty nůžky pro vás, myslím obecně pro druholigisty, trošku nerozevřely a nestěžuje vám to práci? Tak já myslím tady, co jste velice dobře podotknul, že i v budoucnu ty nůžky se budou rozevírat čím dál víc, jo, a pořád si myslím, že prostě ta druhá liga by měla být produkt takovej, aby chceme tam vychovávat mladý hráče, chceme ty talentované kluky, aby se tam ohrávali a kteří můžou jít potom do první ligy. Jo. Myslím si, že minulý rok krásný příklady několika kluků, kteří dneska jsou v ligových mančaftech a hrajou tam, jako, dalo by se říct, i důležitou roli. Jo. A to byli na hostování ve druhé lize. Takže to si myslím, že na to bychom neměli jako zapomínat a měli bychom se snažit tu druhou ligu prostě jak finančně jako podporovat, samozřejmě, aby byla atraktivní, aby tam byly takové podmínky, aby jsme mohli vychovávat tam ty hráče a byl to produkt, který vlastně je pro tu první ligu zajímavý. A jak říkáte, samozřejmě my jsme závislí i na posunech, co se týče ze Sparty, ze Slávie, z Plzně do těch menších klubů a následně potom vlastně my čekáme na to, až nám ty hráče uvolní taky. Jo? Takže máme tam vlastně pár kluků i takhle rozdělaných, samozřejmě nemůžu být konkrétní teď, bylo by to jako nefér a samozřejmě byl bych radši, kdyby to bylo už na začátku, ale bohužel realita je taková, jaká je a budu dělat všechno pro to, aby tady ty kluci byli co nejdřív. Já bych to chtěl jako dovést do takové jako míry, že ty hráči se budou chtít jít, jo. A ono to je potom hrozně jako důležitý a zažil jsem to v Příbrami, když jsme končili na prvním místě po půlce sezony, že fakt vám sami volali a nabízeli se. Jo. A ono je to o té atraktivitě, jak hrajete ty zápasy a tohle. A ono se to potom lehce, když hrajete v televizi, ukáže a je to taková reklama pro ten klub. A každý by si měl uvědomit tady, každý ten zaměstnanec, že klub je nejvíc. Klub, Opava a ty hráči jednoznačně taky. Já vlastně Tomáše v tomhletom ještě trošku doplním. V podstatě já tuším ve svém prvním rozhovoru někdy na jaře jsem zmiňoval, že naším cílem je z Opavy udělat moderní fotbalový produkt a to samozřejmě jak teda v rámci nějaký komunikační stránky, tak jak působíme navenek, tak jak působíme do města, tak aby tady opavský fotbal rezonoval, ale zároveň moderní fotbalový produkt bylo přesně to, co zmiňoval Tomáš a to je i přesně do té kabiny a to, aby najednou Opava byla destinací, kam ty mladí kluci chtějí chodit. Věřím, že jak už jsem říkal v osobě Tomáše, máme tady trenéra, který přesně tohleto umí, který umí zapracovávat a pracovat s mladýma talentama tak, aby prostě maximalizovali svůj potenciál. Na druhou stranu není to jenom o trenérovi, ale snažíme se udělat celý zázemí sportovní sekce pro hráče tak, aby věděli, že Opava je dobrý místo.
Pracujeme určitě s daty, vlastně nově v realizačním týmu je full-timeově kondiční trenér. Takže tohle to jsou, plánujeme s hráčema pracovat hodně individuálně, ať už na jejich nedostacích, nebo v rámci přetrénovanosti, nedotrénovanosti, tak aby se předcházelo zraněním a tak. A tohle to jsou všechno aspekty, které chceme, aby Opava reflektovala na venek a ty kluci věděli, že když přijdou do Opavy, byť pro někoho to může být město hodně daleko, takže po fotbalové stránce je to pro ně jedna z těch nejlepších variant, kterou můžou mít. Takhle, rozpočet určitě není zatím vyrovnaný, o tom by tady Andrej mohl povídat, ale samozřejmě rozpočet určitě na příjmových stránkách doznal určitě pozitivních věcí. Není tajemstvím, že LFA díky televizním právům i novým partnerstvím, titulárním partnerstvím šancí získala o hodně víc peněz. Což se projevilo i teda na příspěvku LFA pro nás nebo obecně pro kluby, ať už první nebo druhé ligy. My samozřejmě bychom chtěli, aby ten poměr 85-15 nebo kolik to je teď peněz do první a do druhé ligy se trošičku změnil, ale i teď pro nás to navýšení je celkem signifikantní. Samozřejmě stále trvá podpora města, za kterou jsme hodně rádi. Věříme, že to městu budeme vracet na trávníku, protože bez podpory města by v podstatě fotbal dlouhodobě nešel dělat tak, aby Andrej tady neskrachoval kvůli tomu. Takže zároveň jsme uzavřeli anebo obnovili spoustu partnerství, za Češ partnerům teda taky hodně děkujeme za podporu, zejména tu dlouhotrvající. Takže rozpočet je v podstatě o něco příznivější, nicméně uvidíme ještě, jak se to projeví na videové stránce, zejména v hráčském kádru. Sice cíle jsme neříkali, ale všichni víme, že někde vzadu, a to, co je nevyřčené, je to, že bychom do Opavy chtěli tu první ligu přivést. Já neříkám, jestli to má být za rok, za dva, za tři, to prostě teď je to doopravdy věštění z koule. My samozřejmě děláme všechno pro to, aby ten klub byl na to připraven, protože za nás je daleko důležitější, že až se ten postup povede, tak aby to nebyl jenom roční výlet někam, kde ten výkon a ty představy nebudou úplně takový a pak po roce se vrátit jak zbytej pes zpátky do druhé ligy. Takže i tohle to jsou všechno atributy, kdy ten klub na to musí být připraven a věříme, že i přivedeme ještě i nové velké partnery minimálně tady z lokálních firm. Takže i na této stránce intenzivně jednáme a věříme, že jestli nám i kluci pomůžou na trávníku a opavský fotbal bude zase zmiňován daleko víc a spojován s těmi pozitivními věci, než v minulosti se tady zaznívaly jako spoustu i vlastně negativ nebo rozčarování z toho, tak věříme, že i tenhle ten obraz nové Opavy nebo nového SFC bude rezonovat i u partnerů a povede se nám přivést nový silný partner ještě. Druhá liga mi ukázala, že je veľmi vyrovnaná. Že sme to videli, že neboli 6 bodov od postupu a 6 bodov od zostupu. No a preto robíme všetko preto, aby sme sa držali čo najvyššie a všetci sme boli radi, keby sme sa dostali tam, kde chceme. A na to tu máme, preto tu máme aj nového trenera a robíme všetko preto. Prosím? Daniel Černá, jestli funguje v klubu. Nie. Já to povím, oficiálně ani neoficiálně Dan Černaj není v žádné roli a jménem klubu nemluví.
těch bývalých angažmá využíváte i lákání kluků právě z minulých týmů? Chcete přivést nějaký? Tak samozřejmě moc dobře víte, že jsem v minulosti trénoval Felixe Čejku a Babku, takže ty kluci jsou. Ono je lepší, když ten trenér vždycky vám prolezou těma rukama někteří hráči a vy máte takovou tu jistotu a víte, co od nich čekat, takže ono to je vždycky taková výpomoc dobrá. I jsme se s Martinem bavili o některých vlastně možných posilách z Budějovic, samozřejmě konkrétní nemůžeme být. Jo. Potřebujete teď přivést kvalitu, jak říkal Martin. My máme tým velice, velice dobrý, nechci chválit hráče, ale to, co vidím, jak jsme projeli tu letní sezónu, ten měsíc, samozřejmě úplně výsledkově v té přípravě, to nebylo ono, to vnímáme, uvědomujeme si to, ale říkám, ten tým má charakter, má vůli, to je pro mě to nejdůležitější a uvidíme, jaký budou výsledky. Makáme na posilách dál, protože sami dobře víme, že končí přestupový období až začátkem října a do té doby se může cokoliv stát a já potřebuju v kabině dobrou zdravou konkurenci, protože ta vás posouvá jenom vejš, jo. Nic víc, nic míň. Protože jestli má někdo nějaký hráč jistý místo, tak od vám pak nepracuje a přestane dělat, jo. A to je to nejhorší, co může jako trenér zažít a vidět na těch hráčích. Takže já věřím, že nějaký posil ještě přijdou. Posty aspoň prozradíte, na kam se díváte? Stoper. Záloha, útočník. To bylo realistické, ale říkám, tři hráči minimálně by měli přijít, když to vidíme, ten náš tým, ale... Jak do defenzivy, tak do ofenzivy, no. Dobře jsi to řekl. A jak to vypadá s Jaromírem Strupkem? On přípravu neabsolvoval ze zdravotních důvodů? Tak přesně tak, měl problém s kolenem, nakonec ta léčba se řešila tímhle způsobem, že nemusel na chirurgický zákrok a měl by se vlastně už trénovat individuálně a v nejbližších dnech by se měl zapojit do tréninku samostatně. Srubíňo vypadá velice, velice dobře, protože jsme si nechali udělat magnetickou rezonanci, první zprávy nebyly pozitivní, jo, ale teď už trénuje skoro, když řeknu, něco maličko jenom vynechává a od příštího týdne by se měl naplno zapojit s týmem. Já jsem za něj rád, protože to je další článek, který ho potřebujete hrozně. Je to lídr a jsem na něj zvědavý, protože asi je to jediný hráč, kterýho jsem ještě neviděl v zápase v přípravných vůbec. Jo, jenom pár tréninků s náma odjel a poznávám takhle vlastně kluky a těším se na náš první zápas proti Vlašimi. A Adam Rychlý? U Adama Rychlýho je to trošku složitější, protože ten měl velice jako komplikovaný problémy, několik operací po sobě, ale musím to zaklepat, dostává se zpět, samozřejmě má ještě spousta času, aby se individuálně připravoval, takže ten je mimo tým a připravuje se s fyzio, s masérama a s naším kondičním trenérem. Slávě odešel Arkádiuš Pavlík. Mrzí vás to, tak jak to vůbec probíhalo tohle? Samozřejmě, všechny ty odchody, které se udály, nebyl první za tu dobu, co jsem tady. A těch odchodů bylo vlastně několik a samozřejmě každý takový odchod z těch kvalitních jako mládežnických kluků z těch kategorií mě mrzí. A tak dozvěděl jsem se asi tak, že mi kluci ze Slávy zavolali, že ho budou kupovat. Jo. Takže jsem se o tom dozvěděl a samozřejmě tohle je jedna z věcí, kterou chceme tady nějakým způsobem napravit a kterou chceme skloubit, aby ten klub fungoval v symbioze a v harmonii, tak jak mládež s Ačkem, tak jako je tomu v každém klubu v republice. Dá se proti tomu bojovat, teda, když přijde takhle velký klub? Tak vždycky se dá samozřejmě, jo, ale je to i o nějakých prioritách a samozřejmě někdy tam i ty rodiče hrajou roli, takže jako je to složitý v tomhletom, ale já věřím, že v budoucnu budeme schopni ty hráče tady držet a vlastně mělo by být ten cíl, aby tady v Opavě nakoukli do toho profesionální fotbalu a aby tady se zlepšovali a ukazovali.
Já bych chtěl i doplnit tohleto, že chci, aby ty kluci vnímali to, že tam ten trenéráčka je a já na ty zápasy rád budu jezdit, protože moc dobře víme, že Opava se dostala do celostátní ligy, naše 19. 17. to je výstavní skříň těch týmů. Uvidíme, jak se jim bude dařit a já si myslím, že to bude pro ty mladý kluky velká motivace, když tam uvidí toho trenéra, ten realizační tým, že se přijdou na ně podívat a můžeme tady vychovat dalšího třeba Šiguta, kterýho jsem zažil v Budějovicích a to je asi jako si myslím náš cíl všech. Já bych se ptal s tím Martina Lapky na Bčko. Ono, vy jste už měli hrát zápas, sobotu nehráli jste, jak to vypadá s tím týmem? Bčko se tvoří, ta situace je složitější trošku a ty hráči se tam postupně doplňují, jo, takže tam je to takový složitější, dal by se říct, no, ale normálně to poskládáme a půjdeme do boje s Bčkem. A trenéři zůstávají stejní? Ano. Potřebujeme Bčko, aby měli hlavně hráči nějaký zápasový zatížení, protože pokud ty hráči, co vám budou hrát na lavici, tak určitě budou chodit. Jo, pokud se vám to nebude nějaký den vždycky krýt, tak dneska hraje Bčko, jedu se tam podívat, v sobotu hraje Bčko, hned po našem zápase klukům oznámíme, kdo jde za Bčko, takže tohle to bude tady normálně fungovat a ty kluci za Ačka budou pod tlakem, protože tam budou chodit a jestli neodvedou správnou práci, tak budou se mnou mít co za ruči. No problém. Já bych měl dotaz na pana Latku, teďka proběhlo vlastně médii, že tam jsou i nějací zahraniční kluci v Bčku, tak je to třeba i s výhledem do Ačka? Nebo o jakou sortu hráčů se jedná, i třeba věkově? Bylo to kolem 20 let, jeden byl 18 letej, vlastně konec dorostu. Dostali jsme na ně tipy, chtěli jsme je vidět. Je tady vlastně, máme tady i, se zapojil do tréninku s Ačkem Gustavo Teles, vlastně to je zase taky dorostenec vlastně z Bayernu, který byl v jejich jako světovým výběru, takže spíš jde o to, samozřejmě je to pro ty kluky složitý a my uvidíme, jak jsou připraveni na ten přechod do toho dospělého fotbalu, jo? Protože u někoho vidíme, že prostě jsou nepřipravení a že to je ještě brzy a bohužel jako s takovými hráči se musíme potom rozloučit. Tak já jsem vlastně sledoval jeho práci v Příbrami, byl jsem skoro na každém zápase, jsem z Budějovic, v Budějovicích jsem taky samozřejmě často trávil čas, takže vím, jakým způsobem pracuje, jak je náročný a já jsem vlastně chtěl sem přinést takovou větší náročnost na ty hráče, na nás, na všechny okolo, větší profesionalitu, když to takhle řeknu. A tím, že vlastně i na tom hřišti se projevoval, že nikdy nedostal nic zadarmo, vždycky se všechno musel vybojovat, tak teď samozřejmě se tímhle způsobem snaží nějakým způsobem vést ty kluky. Jo? Takže já tady říkám už po několikátý, že jako nesnáším prostě takovou lajdáckost. Jo? A když prostě nám někdo, vidím, že hráči vypouští souboje a že nejdou na doraz, Jirka to může potvrdit, že prostě na to jsem jako alergický úplně a to je, si myslím, že by měl být hlavní jako gro, hlavní motor náš, aby prostě jsme to měli založený na té agresivitě, náročnosti, samozřejmě ta fotbalová stránka, ta k tomu jako patří a tu kvalitu jsem přesvědčený, jako že máme, jo, ale tohleto, když vidím, nebo viděl jsem na tom hřišti, že to tak bylo, tak s tím jsem se nemohl smířit a to doufám, že nebude a díky tomu vlastně nebo nějaký lehkovážnosti, podcenění, pohodlnosti jsme ztráceli ty zápasy, ztráceli jsme body a věřím, že prostě tohle už teď nebude a že pojedeme, že tomu už to prostě bude šlapat od první do poslední minuty. Samozřejmě někdy se vám to nepovede, někdy je soupeř lepší, šťastnější, to k tomu patří, jo, to je samozřejmé, ale potřebujeme vědět, že ty hráči tam nechali všechno na tom hřišti a odvedli maximum. Jo, takže z tohoto důvodu asi, že si z toho slibuju, že tak bude. Prosím, jestli někdo další, když já tam možná ještě. Já ještě na pana Krajíčka bych měl dotaz. Vlastně logo vaší firmy není na dresech ani na permanentkách, trošku se stálo, tak
No, s těmito otázkami teraz počujeme často tyto otázky, ale to vám vysvětlí vlastně záměr, jaký máme, pan Hulovec. Je to tak, Andrej Krajček a AIK je majitel Slezského a samozřejmě jako naším cílem je přivést co nejvíc sponzorů a peněz zvenku do klubu, ne aby peníze šly z vlastních zdrojů, a proto vlastně jsme se i s Andrejem dohodli, že vlastně pozici na dresu uvolníme tak, aby vlastně ty velký hráči, protože samozřejmě se jedná o to lukrativní místo na hrudi, věděli, že ten prostor je tam připravený a věříme, že ho brzy zaplníme. Jednání probíhají. Tak samozřejmě mi trvalo, než jsem se na to zvyknul a musím říct, že mám problém třeba v sobě, srovnávám samozřejmě, když jsem hrál, jak jsme se chovali, jak jsme k tomu přistupovali a jak jsme nějakým způsobem byli hladoví. Jo. Myslím si, že všeobecně v naší společnosti, ať je to ale v kterýmkoliv sektoru, tak nám prostě mizí taková ta hladovost, jo? A ta touha něco dokázat, někam se posunout, být nejlepší, ať už, a je to jedno vlastně, čím se zabývám. Jo? A bohužel na to jako narážím i tady a vadí mi to, protože jako chci hladový hráče, chci hráče, kteří vlastně se chtějí posunout, kteří chtějí být nejlepší a tohle nějakým způsobem vstřebávám a snažím se to jako měnit, jo, za pochodu a snažím se působit tak aby to bylo lepší, jo, ale tohle je věc, která, a bavím se s klukama, s trenérama, s ředitelama prostě z jiných klubů, jo, bohužel jako je to tam, no, ale řekl bych, že to je jako celospolečenský problém, jo, ale to je asi nejvíc, co mi takhle vadí. A samozřejmě, pak máte to spojené s tím, že ty zápasy třeba nezvládnete kvůli nějakým takým aspektům, jo? A už se zbytečně třeba dostáváte pod tlak, nebo kluci odehrávají fantastické zápasy a pak jo, nějakou pohodlností nebo takovou jako chybou, kterou můžete nějakým způsobem jako ovlivnit, tak to ztrácíte a to mi vadí. Jo? To mi vadí. A už jste naplno teda přeorientoval se z té druhé role agentské? Jsem a samozřejmě potřebujete i vlastně, obětujete tomu ten čas, tu energii a chcete, nebo potřebujete i jako výsledek, jo, chcete vlastně vidět ty lidi spokojený, ty hráče po těch vítězných zápasech, to je asi to ta věc, co mě nejvíc nabíjí potom, jo, a když vidím tady ty fanoušky, jaký jsou, jaký je ten potenciál to, těch lidí, toho stadionu, tak si myslím, že jsme to jako nevyužili naplno, protože ty potřebují vidět jako jízdu, ty potřebují vidět nasazení, jo, srdce na tom hřišti. A myslím si, že je to samozřejmě spojené s těmi výsledkama, ale vy když takhle budete pracovat, tak ono vás to odmění. Jo. A myslím si, že potom i ty lidi by si našli cestu jako ve větším počtu sem. A to je taky můj cíl, aby se to povedlo a aby se těmi postupnými kručky jsme se k tomu dostávali. Ještě můžu na pana Latku, asi si nejde nevšimnul, že velká část těch hráčů, kteří tady přes léto dorazili, tak byli z agentury Karola Kysa, který vlastně měl i na háčku, jsem si to všiml při zápasu se Šlonskem, tam má reklamu umístěnou, tak jak v tomhle směru funguje nějaká spolupráce? Tak já určitě tu spolupráci mám se všema agenturama, se všema agentama, takže i teď vlastně co dotavujeme ty věci, tak to jsou úplně lidi od jinu, takže my jsme vlastně otevřený jako spolupráci s kýmkoliv, jo? Takže tady to je víceméně, že se to takhle sešlo, ale jinak jako spolupracujeme se všema agenturama. Děkuji.